Zapni si asi stěrač, ne? Wow. No. To dalo asi trošku väčšiu ranu, ne? Hnus. Já jsem se narazila prst. A ty jsi zpomalila totiž. Všimla jsi to? Ne, nevšimla, měla jsem pocit, že jsem měla fakt stejně. Tak jo, a 70. Myslíš na to, jo? No. Přesně tam byla. Já vím, ale až pri